Dámy a pánové, našimi dalšími hosty jsou Matěj Stropnický a Daniel Krejčík. Abych vás s dovolením uvedl teď v rámci aktuálního vašeho vystoupení tady v konkurenčním pořadu na konkurenční televizi. To se tady smí probírat, jo? Tohle je svobodný pořad. Jo, no jo, tak o čem bychom mluvili? Jasně. Dobrý. No, o čem byste mluvili? No tak mluvili bychom volili, s čem se, ale tohle je zajímavé a je to i kuriozní, protože je to kuriozní vlastně i proto, že jste byli ochotní se toho zúčastnit. A jak sami zmiňujete, vyvolalo to bouři ve vaší sociální bublině, což si umím představit. Zejména u Matěje si to umím představit. Bývalý předseda strany zelených najednou tadyhle... No, to je vlastně, je to trošku součást mýho pokusu ven z té bubliny se dostat. Jako. No. A to chápu, tomu rozumím, to jsem z toho pochopil. To trošku chápu, i když je to razantní pokus, ne? Tak on je takový razantní ve všem. Teď se podívejte, kde žijem. No, to je pravda, on je razantní ve všem. No. Měli bychom asi říct... Tak počkejte, jak bych vás měl představit, tak vy jste herec. Ano. A Matěj taky hrál, ale byl politik. Ale já jsem vystudovaný novinář a jako politik se vlastně trošku cítím, i když nemám žádnou funkci. A vystudovaný novinář, no ale nejvíce cítíte čím teda, Matěj? No, to je to taková kombinace těch věcí a vlastně jo. Si ty věci zkouším dohromady, ale vlastně teď velkou část mýho času pohlcuje opravování toho zámku. Já vím, ano. Vy jste zámku, si pořídili zámek, že jo? Mm-hmm. My jsme si pořídili takový vybydlený barák, který mu se říká zámek. No, to je krásný a, taky, ne? A jednou to bude zámek. Bude to Už jsme tam 3,5 roku, už jsme zvládli 3 zimy. Takže u zámku 3,5 roku, to je jako 3,5 minuty. No, no. Je to tak trošku. No. Zámek je na staletí. Ale tak vy ho snad opraví. V horším stavu nebude, než když jste ho koupili, ne? To snad, no teď nemáme střechu. Já vím, ale bude v lepším stavu, než byl určitě, takže jo, tak vaše zásluha je jaksi je neodbytná. Na tu stranu, vy jste i tady u toho zmiňovali, že i to pro vás bylo důležité, že za to byl nějaký honorář, takže to taky hrálo roli, že jo? To jo, ale věž, z toho nebude. Ne, to chápu. Ale musím říct, že na naše poměry je trošku překvapivá ta vaše upřímnost. Mě teda sympaticky, že řekne, byli z toho peníze a taky nás dráždí ta bublina. Nebo věděli jsme, že z toho bude skandál. Protože je to považovaný za obskurnost, že jo? No a do toho... To my jsme si řekli, že vlastně zkusíme, protože já jsem ten pořád neznal předtím. A pak vlastně jsme si teda, když nás oslovili, protože nás ta televize oslovila, my jsme se tam jako netlačili, tak nás oslovili a řekli jsme si, dobře, tak se na to podíváme. Podívali jsme se na 1-2 díly a viděli jsme, že tam jako... Tam se chytají ty lidi vlastně, jak kdyby tam šli proti sobě bojovat úplně záměrně, což mi přišlo, že vlastně není asi úplně nutný. A že si tam nebudeme tím lidem prostě hlídat, jestli mají utřený prach na stole a jestli mají umytý záchod. Tohleto. A zkusíme se k těm lidem chovat prostě jako k návštěvě. A na tom jsme se s Danem docela rychle shodli. A to pak najednou trochu vlastně možná ta rodina to přijala. Byli vlastně v tomhle ohledu podobně naladěný a najednou si to sedlo a trošku ten pořad byl možná jiný, no, jak jsem to tak pochopil. No, že to nebyla z těch reakcí. No, nebyla to tak přeč úplně s ním. Ale tak. S dovolením, vy jste si vybral tu výhodnější pozici, protože k vám šla ta rodina, k vám šla ta maminka té rodiny, že jo? Řekni, jak to bylo. A Daniel šel do rodiny s 6 dětma, ne? No, takhle, my jsme oba chtěli jít pryč. On to byl totiž... Jo, oba ze zámku. No, on to byl takový sofistikovaný... Jste si chtěli od sebe odpočnout? Taky. Ne, ono v tom lednu na tom zámku, to jako... Podívejte se. Jste se chtěli ořádně. Ono bylo -13 a tohle to byl jeden z nejlepších způsobů, jak na 10 dnů vypadnout z toho baráku. A pak jsme si střihli a já jsem to vyhrál, takže jsem mohl pryč. Jo, opravdu. Ale to, že k tomu vyhraju 6 dětí, to teda... Já vím, tak hele, každý teplo něco stojí. No, to teda. Ale děti hřejou, že jo? Jo, hlavně tam bylo 6 dětí, ne? Tam bylo 6 dětí s tím, že tomu nejmladšímu bylo 5 měsíců tou dobou. Ježko, by řekl. A on říkal Matěj, že vy jste vždycky usiloval o to mít děti, takže to bral, že to bude výborný pro vás takový kurz, jak si zvykat na děti. No. Ale takhle přijít z ničeho nic do rodiny s 6 dětma, to je nakládačka pro každýho teda. Jo, tak ale já jsem si to fakt užil. Jo. Jako za těch 10 dnů jsem naspal asi 30 hodin, ale pak jsem zjistil, že mě to vlastně úplně tak moc nevadí, ale fakt to bylo dobrý. A potom i jsem koukal, nebo aspoň vy to říkáte, že pak i lidi vám jaksi pozitivně reagovali na tu vaši
účast tam, že to nakonec dopadlo dobře vlastně. Chodili vlastně asi tři typy reakcí. Jednak to, že Dan teda skvěle zvládnul tady mateřské úlohy, takový to, co musíte dělat všechno dohromady najednou, že jo, zároveň úkoly, zároveň vaření, zároveň hraní, zároveň někdo skáče z okna omylem, tak je to takový všechno dohromady prostě. Pozor, já jsem trochu lhal, ono to nebylo úplně v pohodě, protože oni ty děti totiž byly doma na distanční výuce. Jo, to je pravda. A v tom pořadu to normálně je tak, že ty starší děti odvedou ty mladší ráno do školy, člověk tam jako vaří, uklidí a tak dál, ale tady ve třech místnostech bylo furt 8 lidí. To je hrozný, no to je takže pravda. Jako v jedné místnosti ve dvou koutech byly prostě jedno dítě, druhý dítě, teď měli ty telefony, přezvávali se tam ty učitelé mezi teď sebou. Teď jsem ty učitele. Teď já jsem furt měl na sobě to 5měsíční dítě, protože to jsem zjistil, že je jediná věc, kdy to dítě prostě neřve. Pak tam bylo 3 lety, který tam tak jako běhalo, do toho jsem vařil, krájel jsem tam prostě 5 kilo cibule, najednou přiběhlo dítě a říká, strejdo, píšeme test, kudy teče Odra? Takhle v pohodě to bylo, no. To je pravda, já zapomněl, že byla ještě distanční výuka. Což je trest pro všechny rodiny, co mají děti. To je jako zlatý hoboj a ta harfa, jako. A Matěj, vy jste se pak na to díval, jak tam Daniel obstál? No, my jsme celý ten první večer si vyprávěli, že jsme oba dva zažili vlastně jako ty samé rodiny, dávali jsme si to dohromady, jsme se to skládali, protože že jo, ta maminka hodně mluvila o těch dětech, ona na ně hodně jako je fixovaná, ne, samozřejmě nemůže chodit do práce, když má 6 dětí, čili je s nima doma fakticky, takže mluvila hodně o nich, tak pak jsme si to vyprávěli, poznávali jsme je a pak jsme se na to samozřejmě koukali a no, neuvěřitelný, jako zvládnul tam neuvěřitelné věci, no, to je prostě pravda. No a tak i sociální bublina se uklidnila. No, sociální bublina měla takovou zvláštní fázi, ve který říkala, no to je nechutný, prostě šli do takového pořadu, už nevědí, kam by vlezli. Nebylo známý, že jsme vlastně byli jako oslovený a že jsme nad tím 2 měsíce váhali, kdyby nám nebouchnul vodovod těsně před prosinci, jako v prosinci. Což u nás bohužel neznamená to, že se jako vykope třeba 5 metrů stoupačky, ale to 300 metrů kopání. Jo. Takže takový vodovod, když vám v prosinci prostě, no tak zkrátka pak nakonec tohleto nás donutilo. Souběh těch událostí. Přesně. Existenčních. Takže jsme si říkali, dobře, pojďme to teda nějakým způsobem, ale jako využít k proměně trošku toho pořadu a zároveň k tomu, že poznáme prostě, jak žijou jako úplně jiný lidi a tohle, no. V tomhle smyslu to vyšlo. A to se mě na tom zdá právě a že uděláme i trošku reklamu tomu zámku, to jsme samozřejmě chtěli, protože máme, ten projekt se jmenuje zámekbude.cz, to je jakoby náš internet a můžou lidi posílat nějaký příspěvky, protože sbíráme peníze prostě na tu střechu. Kdekoliv, no, to je to úplně kdekoliv, kdyby tady něco to, taky vezmeme. Máme kasičku sebou. No. Takhle, tak ona potom, Sandra, bude rozdávat knížky a můžete jít s kasou. Jo. Tak knížky jsou zadarmo, tak ty prachy, co byste dali za knížku, tak dejte klukům do kasy na zámek. Nebude fakt krásný ten zámek. Sandra tam hrála. Děláme totiž. Jo. Dan organizuje na tom zámku v létě divadelní vlastně festák a jeden z vlastně z hostů byla taky Sandra. Začalo lejt totálně zrovna, protože my jsme jako open air, takže začalo lejt, ale oni si s tím poradili. Natáhli jsme lidi do zámku, 150 lidí najednou bylo v komnatě, ještě že nepřišla hygiena, hasiči nebo někdo, ale ty z toho udělali prostě totální kabaret, no. Tak no. To mě totiž napadlo, Danieli, vy, když jste herec, že vy jste to taky mohl jako dost sehrát s těma dětma, ne? Že jste to mohl vzít jako takovou roli, jak sehrát vzhodného tatíka. To si myslím, že za 10 dnů jako toho perma, a ty kamery tam vlastně jako byly docela často. Ano. A myslím si, že jako ani Roden by nedokázal hrát prostě 10 dnů v kuse, ne, to když nespí u toho ještě. Ne, to jsem. Rodena nemáme zmiňovat tady. Jo, pardon. Tady nemáte zmiňovat? Tam říkají v produkci. Kdo vám to že? To taky nemáme zmiňovat. Tak to vyšetříme. My na něj taky máme pivku, teď on má taky zámek. Já vím, teď mají všichni herci zámky. Jo, no. Já jsem ten svůj prodal. A možná ho znáte, Hluboká. Já teda jsem. Ne. Já jsem v podnájmu u Pavliny Mourkovy a žádný zámek nemám, heleďte. A vy jste herečka, to mají herci. Takhle, vy se můžete vdát na zámek, ale budete se muset trošku přizpůsobit. A spisovatelka už by se vdát mohla, ne? Herečka ne, to chápu, ale spisovatelka je zásadně v podhradí a píše svoje dojmy o tom, co se asi na zámku děje.
A ta fantazie jí živí, většinou ne moc, ale to nevadí. No a s tím zámkem vy máte nějaký koncept, kdy to bude? No tak až to bude, ne? Ono to je závisí na penězí. Kdy to bude? Má to, kdy to bude? No ne, ale tak dneska už, se tam, už nebo dneska jako... se tam může přijet jako na prohlídku. Teď to ještě úplně nejde, ale jinak jo, my jsme začali od začátku hned provádět, střídáme se, máme jeden okruh, který provádí každý úplně jinak, takže zatímco na jiných zámcích máte víc okruhů, teď to furt narůstá, aby z těch lidí jako dostali ty peníze, tak s náma jdete ten samý okruh a dozvíte se něco úplně jiného, protože Dan má rád strašidla, pověsti a takový ty pohádky a to, já mám rád fakta a souvislosti a jako jo, takže dobrý je si dát nejdřív to moje a pak to jeho na odlehčení. Já jsem na týhle teda ještě nebyl, ale pro je to taky dobrý. No. Ale takhle, já myslím, že i tenhle váš recept vystoupit takhle v nějaký televizním pořadu nebo sérii v kombinaci s tím zámkem, že to může být zajímavý pro ty stanice. To jako Prima by si měla nad tím zamyslet, že byste vystoupili taky v něčem, protože ono tam je ta synergie. A co oni tady mají ještě za pořady? Pro vás by byla Dobrá slunečná, asi ten nejsledovanější. A to teď končí, ale ne? No, že končíte jedno, tak může končit s váma. Jo, slunečná. Nebo co byste chtěli? Co byste chtěli za žánr? No, děkuju. Já si teda myslím, že policajta už si po výměně manželek asi nezahraju. Ne. Myslím, že ne. Ale já bych si chtěl zahrát doktora. Doktora. Ale to taky nevím, jestli by bylo úplně... Moje rodiče mají pohřební službu. Ježiš, já vím teďko, já vím. Ne, fakt? To se lidi moc nesmějou. No Sandra je úplně jako, tady slyší pohřební, tak lehne popelem. No tak jako cílem... To je geniální, jsi první koho takhle. Já jsem v Americe šla na kurzy vázání těch pohřebních věnců. No vidíš. Že to nikdo nemá takové, to je nádherný, to je úžasné. To mají rodiče, to nemá on. Práce dost. To mají. No hele, tě práce dost, tak tam děláš tam evidentně. Zatím ještě ne, ale... A teďko jsou vaši spokojený, ne? Po sezóně. Mně se tak zvedlo kapesný, to byste nevěděli. Ale... No ale tak ale divadlo tam taky děláte teda? Děláme tam v létě divadelní festival, kde se teda hraje na nádvoří toho zámku. Letos tam budeme chystat představení, ve kterém si s Matějem zase zahrajem, což se jmenuje Uče musí pryč, budeme tam my, Zuzka Bidžovská a ještě další herci, kteří budou negativní. On se Dan snaží ušetřit, aby bylo víc na tu střechu, tak obsazuje jim jako mě. No, já vím, tak vy jste hrál předtím taky. Já musím hrát zadarmo, když to moc neumím. Jako, tak... Já vím, ale tak vy jste hrál, že předtím už. Ale jo, jste ale... Jste vlastně možná jediný politik, co tady takhle hrál. No tak můj otec taky, že jo, ale... No tak otec, jo, to je pravda. No, ne, právě u nás v rodině právě takových herců, že já se do toho netlačím, do té profese. No, ale když jste se předtím tady jaký pořad, mě vlastně by docela bavil ten pořad po vás tady, když byste pak už končil. Matěj, no tak to až to dohodím tak... s jeho rodičema. Jako... Jo. Nechte si dát od nich avízo, že je to volný. Oni ti řeknu, až bude blikat. Až vám zavolají Krejčíkovi, že už je to volný, že se mnou jedou někam, tak... Jasný. To tu máte. No, ale vy se chcete vrátit do politiky ještě, Matěj? No vlastně jo. Jo. Vlastně jo, ale zatím ještě nevím, jestli je vhodný čas, jestli to půjde a jestli jsem se tam na té vesnici, kam jsme se stěhovali trošku, z mýho pohledu i trochu za tímhle s tím, jak jsem říkal, ven z bubliny, pochopit trochu, jakým způsobem žijou ještě jiní lidi, než jsme my a naši kámoši, což s čím jsem měl trošku problém prostě předtím zelených. A přišlo mi, že teď třeba zrovna, to byl taky jako druhý typ reakce na ten pořad. Strašně moc lidí mě psalo, ježiš, předtím jsme vás nemuseli, bylo to příšerný takový jako to. A teď najednou vlastně od té doby, co tam něco děláme rukama, a teď já fakt neříkám, že tam od rána do večera prostě, že jsem se stal jako devatero řemesel, jo. Ano. Ale jak říkám, dělám ty věci, na který stačím a pak je hodně těch uměleckých, který musí dělat prostě profíci. Ale... A jak tam vycházíte s lidma v obci, ve vsi? Hele, přijde mi, že docela to jde. My jsme tam, ještě než jsme to koupili, jak jsme šli do hospody. S každým jsme si dali jednoho panáka, každýho jinýho. A asi po devátém panákovi jsme byli kluci ze zámku a všechno bylo dobrý. No dobře, to jste tam byli jednou, ne? Tam budete muset častěji. Ne, tak to jako... Ne, ale tak vztahy máte tam dobrý, to je důležitý. Jo. Tak si tam ověříte, jak jste schopný být mezi takzvaně normálníma lidma. Ale máme tu vesnici rádi, je to vlastně, je to jako obyčejná vesnice, oni ale... Oni někdy těžko přijmou takový dva hejsky z Prahy, že jo, tadyhle ten má tatínka politika, sám dělal politiku, tady si kupuju, to je docela těžká výchozí pozice.
Hele, to já jsem měl vždycky trošku takhle, no, ale... Že ještě, aby jsme zapadli úplně, tak jeden by měl k hasičům a druhý by měl k myslivcům. Ano, ano. Ale Matys, jak byl zelený, tak nechce úplně k těm myslivcům. A já si taky myslím, že bych to nebyl. Ano, by bylo dobrý, by na to zapomněl, že byl zelený možná, ne? Ale to já zase úplně nechci. Když jen tak zeleně, až jsme z toho zelený. Co kdyby Matěj začal dělat politiku, jak co budete dělat, nejeli? No já nevím, no tak hlavně jako on na tom zámku dělá mnohem víc věcí než já si myslím, že já bych tam byl úplně bezradný. To já bych byl rád, kdyby byl jako víc doma, ale zároveň... A on vás školí trošku politicky taky? Jo, no, jako školí, no. Posnaží se, ne? To byla vlastně jedna z prvních otázek, na kterou se mě zeptal, když jsme spolu byli na rande, koho no. jsem volil. A já no to jsem... je jasný, to u něj je klíčový. Já jsem předtím... Já bych mu řekl, že jeho. Ono bylo to mě nenapadlo. Já jsem vůbec, neviděl, že za 14 dní pak kandiduje. Ale já jsem vlastně tou dobou nějak přestal chodit s klukem, který měl sestru, která kandidovala za... Jak se to jmenovalo? Za svobodný. Za svobodný. A on mi řekl, jestli jako chci nějak jako, aby to bylo dobrý. Zelený tady, svobodný tam. Tam, ano. No, úplně no. Tak, ale tak byla to jeho ségra. No dobře, no dobře. No, jako... no tak byste po ní, hele. No. Když tak byste po ní pojmenovali zase nějaký zvíře, no. Který chcete oddělat, jo. No, tak jsem mu řekl, že asi budu volit ty svobodný. A on mi teda vysvětlil, že by bylo dobré jako volit jeho. No. A pak jsme se zbavili o těch dětech na tom prvním rande. No. A já vlastně vůbec nevím, proč spolu jsme, že jsme to ustáli, to první rande. Ale už je to lepší. Je to lepší, jo. No, tak ono se to bude jenom zlepšovat. Ale já myslím, že vám to funguje docela dobře. My jsme spokojení. Je to na vás vidět, to vám přejem. Matěj Stropnický, Daniel Krejčík. Ještě moment, když tu máme zelený, já mu něco ukážu. Co? On to má na zálohu. Záloha. To je dobrý. Záloha má dobře. To nečeknu. Kam to odjelo? Do hajzlu. Jo, tak do hajzlu jenom. Ne, to propadne a pak se to odveze zmačkaný. A tady, hele, to máte na zámek. Díky. Nádhera.